První zmínky o obci Staré Buky jsou již z roku 1355, kde až do 16. století byl vlastníkem český král, kterému patřil hrad Trutnov. Jak šel čas, vlastníci se měnili a díky dědickému dělení se Staré Buky rozdělily na tři části. Dolní, prostřední a horní Staré Buky. Nyní se ale budeme bavit o prostředních Starých Bukách, kde vám právě představuji projekt firmy Has Stavby, který bude dokončen již koncem tohoto roku. V tomto domě na vás čeká 11 bytových jednotek. Každá má svůj sklep a vlastní parkování. Byty jsou o dispozici 1+KK a 2+KK. A co zajímavého můžete vidět ještě přímo v obci? Kulturní památku ze 17. století, kostel svaté Anny. Socha svatého Jana z Nepomuka z 18. století. A škola, která tu stojí už od 17. století. V okolí také naleznete spoustu sportovních aktivit. Zimní běžecké trasy, začínající v Pilníkově, vzdálené jen 3 kilometry. Černá hora v Janských lázních 15 kilometrů, Trutnov 10, Dvůr Králové 16 a Hradec Králové 47. Prostě jste v centru všech těchto měst a každé nabízí jiné zážitky. A k dolským rybníkům to máte na kole za 6 minut. Zaujal vás tento projekt? Chcete se stát majitelem jednoho či více bytů? Stačí si domluvit prohlídku, přesvědčit se o krásách tohoto prostředí a zbytek již nechte na mě.